Chcete vybudovat pasivní příjem? Prodali jste firmu a nevíte, kam peníze investovat? Chcete sestavit takové portfolio, které se bude dědit z generace na generaci? V tomto podcastu si pravidelně povídáme o vzestupech a pádech českých podnikatelů. Moje jméno je Jan Sušánka a vítám vás u podcastu Podnikatelská mysl. Moje vizí je naučit lidi správně investovat. Dnešním speciálním hostem je člověk, který vybudoval v České republice mediální vydavatelství EP Production. Petr Švank, Petře, vítám tě u tebe ve studiu. Ahoj, Onzo, ahoj. Petře, já bych se na úvod chtěl asi zeptat, nebo. Uh, my už se známe poměrně dlouho a pamatuju si úplně na ty začátky, kdy mě Filip, vlastně tvůj obchodní partner, tenkrát oslovil, že byste potřebovali pomoc vlastně zpropagovat video jako mojí osobou. A to myslím, že bylo rok nějakých 2018, hmm. 20, 2017, hmm. nějaký přelom. A nějakou dobu jsme se vlastně si se rozvinul do téhle úrovně, kde jsi dneska. Jak vzpomínáš na ty začátky? No já si to pamatuju přesně, to bylo ještě, to bylo ještě někdy v roce 2018, kdy uh, jsme měli, kdy jsme měli jednu komůrku uh, v Holešovicích, uh, ze které jsme vlastně tu firmu zakládali, Uh, a ty začátky byly takový dost. Uh, byla to docela velká jízda, protože my jsme na začátku, já, ani, ani teda Filip, se kterým jsme to zakládali, tu firmu Filip Izaj, uh, tak jsme vlastně moc nevěděli, co budeme dělat v čem budeme podnikat, jenom jsme věděli, že to bude mít něco společného s tím, čemu já jsem se věnoval předtím, než jsme tu firmu založili, což je vlastně mediální svět, vysílání v rádiu, točení videí. Původní vlastně myšlenka byla taková, že, že budeme točit, že budeme dělat akce, že budeme dělat živý akce, tak to je možná dobře, že to dneska nedopadlo, vzhledem k aktuální situaci, ale tehdy jsme si říkali, že by to mohlo být docela fajn nápad pak vlastně na to konto, když ta první akce, kterou jsme udělali, dopadla příšerně, tak jsme, tak jsme šli dál, zkoušeli jsme propagační videa, dělali jsme, dělali jsme různé reklamy atd. a tak dále. A, na to konto vlastně jsme se, jsme se i poznali. Jsme se v tom roce 2018 potkali a udělali jsme první ma marketingové videa. A ty si pak nějak začal mluvit o podcastech. Vím, že si mi nějakou dobu o tom říkala pojďme, pojďme udělat vlastně první podcast, ty jsi měl už slovo má první dva, tři díly, co si hmm. pamatuju a, a, jak jsem byl v tom podcastu, tak, tak najednou jsem si říkal, pojďme to zkusit. A bylo to nejlepší rozhodnutí, co jsem, co jsem mohl udělat a dneska toho litu, že jsem to nedělal o půl roku dřív, hmm. kdy když mi to říkal poprvé. Ale za tu dobu se to strašně změnilo a hlavně jako u vás teďka, ten podcast je hlavně o tobě. Jak to vnímáš, ten posun hlavně tu rychlost těch podcastů? V tom roce 2018 nikdo v Čechách neměl, neměl moc informací o těch podcastech a pár lidí to tady dělalo. Vím, že tam ještě byli pár lidí, kteří u toho by to dělali. Tady nás opravdu ve studiu bylo, bylo pár. A teď je to, teď jsou to desítky, hmm. možná stovky za chvíli. Je to tak, no. V podstatě ten růst, nebo ta rychlost, s jakou se ty podcasty vyvíjejí, tak je fakt enormní. Co se týče třeba nějakých nových platform, které tady dneska vznikají, nějakého jako obsahového marketingu, třeba to můžeme říkat, tak... Tak ty podcasty v tomhle tom nemají období, protože to, co se vlastně v podcastovém světě dělo tady u nás, myslím, teďka u nás v republice, uh, před uh, třema rokama, tak je nesrovnatelný s tím, co se děje teď a jakým způsobem se to třeba bude vyvíjet i do dalších let. Ale ty si vlastně zmínil i to, že se ty podcasty, nebo kdyby si začal o půl roku dřív, bylo by to jiný. Opravdu by to bylo, bylo o něco jiný, protože i já jsem si, když jsem vlastně třeba začínal s tím, s tím podcastem Buduji značku, nebo potom třeba Slovo má, tak jsem si říkal, jo, bylo by dobrý, kdyby jsme začali ještě o půl roku dřív, než v tom roce, než v tom roce 2019, na začátku roku 2019. A to jenom z toho důvodu, že to, jak se to posunulo vlastně doteď, tak, tak je fakt neuvěřitelný. Lidi se naučili slovo podcast znát jednak, lidi se naučili ty podcasty poslouchat, ten podcast se dostává k čím dál většímu množství lidí. Už to není jenom taková, takový vlastně jako kanál pro zasvěcený, pro pár, pro, pro pár, lidí, ale už je to podcast opravdu, nebo ta platforma jako taková už je opravdu pro lidi, řekněme, i mainstreamového charakteru, to znamená pro všechny a postupně se to bude otevírat čím dál tím víc. Stále ale platí, že ten podcast je tak trochu v plenkách, oproti třeba těm dalším že, hmm. platformám, skrze kterým můžeš ten obsah šířit, což je video nebo text. A mě by teďka zajímalo, kdy jsi slyšel první podcast v životě? První podcast v životě, to už je hodně dlouho, to je mnohem vlastně dál, než teďka se počítá tahle ta aktuální podcastová vlna, protože první podcasty my jsme dělali ještě když mě bylo, já nevím kolik, 17 nebo 18 a točili jsme si, točili jsme si takový jako skypový vysílání společně s kolegama v jedné redakci, ve které jsem působil. A, a tam jsme tam jsme si tak jako povídali, pak jsme to vydávali a považovali jsme to vlastně za podcast. Samozřejmě tehdy nebylo kde to poslouchat, nebylo na čem to poslouchat, to byla éra ještě MP3 přehrávačů, a, takže dostat to, dostat to do telefonu bylo poměrně, poměrně náročné, nebo dneska už se to považuje za náročný, prostě musel si to udělat přes USB kabel, že jo, propojit se to s počítačem. A, a to se to se a, tehdy, a, no tehdy to byla opravdu věc pro několik málo Funch a pro těch pár hmm. čtenářů, kteří jsme tam měli. A potom teď, teď bych se chtěl zeptat a navázat na to, co jsi řekl, kdy jsi vlastně rozmyslel v hlavě, že teda začnete dělat podcasty a že, že to bude business, že budete produkovat vlastně dneska mediální vydavatelství, hmm. které dneska máte, takže to bude váš hlavní business model. To bylo potom, co já jsem začal si natáčet vlastně podcasty Buduj značku. Tehdy to bylo ještě v rádiu, ve kterém jsem dělal, zároveň s tím, zároveň s firmou, tak, jsme, tak jsem si tam vlastně ve studiích toho rádia na nataj, tajněčku natočil, natočil první pilotní epizody Buduj značku. Jednu z nich jsem potom vydal a postupně se tam vlastně na to nabalovali další a další. Tu už jsme měli techniku tady nějakou improvizovanou ve studiu, vlastně to jsme se mezi tím přestěhovali, přestěhovali tady do tohoto prostoru, kde to teďka natáčíme. Uh, a já jsem, si, já jsem si říkal, no tak, uh, tak jo, tak já to zkusím, vydáme prostě třeba to dílu. Já jsem měl takovýhle cíl, že prostě se nebudu koukat vůbec na výsledky té poslechovosti, že nebudu vůbec nic řešit, že to prostě budu teďka pravidelně, dejme tomu rok, uh, opravdu vydávat a uvidíme, co se stane. No a velmi rychle se stalo to, že já jsem se najednou v biznisově dostal k lidem díky tomu podcastu, ke kterým bych se nikdy nedostal, který by mi nikdy neotevřeli dveře a najednou to začali poslouchat lidi, aniž bych o tom vlastně cokoliv někde zmiňoval. Já jsem to jenom vydával na těch platformách, že Apple Podcast, Google Podcast, Spotify, nebo tehdy to ještě ani nebyl Google Podcast, a uh, ty lidi se o tom sami dozvěděli, protože tehdy se ten obsah ještě šířil mnohem víc organicky než dneska, třeba v těch podcastech v těch podcastových platformách. Uh, a tímhle tím způsobem, když se mi sem povedlo dostat i lidi typu Martin Rozhoň uh, nebo Honza Humor s Frujisima, uh, co jsou, jsou velký jména biznesu uh, tady u nás, tak jsem si říkal, tohle tenhle ten model možná docela funguje. Pojďme z něj zkusit udělat funkční model i pro ostatní, pojďme to naučit ostatní. Uh, no a tak jsme tady. A vy dneska vlastně publikujete přes 70, možná, možná už i víc vlastně podcastů pro, pro, firmy a pro lidi, které, kteří s váma spolupracují. A mě by teďka zajímalo, jak těžké bylo vlastně ustát ten velký zájem jako zvenku těch, těch zákazníků, abyste to vlastně dokázali kapacitně jako zvládnout. A jak se vám to vlastně povedlo a daří? No ono spousta lidí říká, že ten růst třeba, že to je super, že si to musíte užívat. Já se přiznám, že já jsem si to úplně neužíval. Samozřejmě je to vždycky, je to vždycky lepší, než když uh, se snažíte tu firmu zachránit a když uh, jste prostě v červených číslech a víte, že to padá, tak uh, to není příjemný. Tohle uh, je o něco, uh, o něco vlastně méně příjemný uh, a... Vlastně ono to nějakým způsobem, ono to nějakým způsobem uh, zase muselo, muselo jít organicky, protože když uh, ten nárůst přišel společně s koronavirem, tam jsme zaznamenali fakt enormní čísla, enormní uh, zájem o podcasty jako takový a to vlastně trvá až doteď, i když už se to nějakým způsobem teda snažíme stabilizovat, protože já už třeba i vím, co dělat v tomhle směru, ale um, co se týče jako nějaký té stěný stránky toho růstu, tak jsem si všiml, že o tom se ani moc nemluví. Vlastně, že spousta lidí má tendenci uh, se tak jako plácat po zádech, že Ježíš Marie, tak jsme vyrostli o 500% meziročně, ale uh, ono to, co je spojený zatím, vlastně nebo to, co je schovaný zatím, To, že v podstatě ti neexistují žádný procesy a ty musíte teprve dávat dohromady. Uh, to, že jste, na, jste naprosto psychicky vysílení z toho, že tady v podstatě trávíte, trávíte dny a noce a víkendy, uh, a musíte vlastně tu poptávku nějakým způsobem jste přehrátý. Uh, tak uh, o tom se zase tolik nemluví a přijde mi to škoda. Tak jsem to chtěl i nějakým způsobem nějakým způsobem potom vypíchnout třeba i na sociálních sítích tohleto a, zvládnout to nebylo úplně jednoduché a neřekl bych, že jsme to, ještě, že jsme to na 100% zvládli v tuhle chvíli, ještě ta poptávka trvá. A ještě do toho ten koronavirus sám o sobě, tak hmm. velmi který, náročné období. Přesně tak, který, který, ti vlastně úplně uh, zam, jako vylučuje jakýkoliv, uh, jakýkoliv, plánování do budoucna, protože nikdo neví, uh, kdy skončí v karanténě. Vlastně bylo hrozně jako překvapení pro mě, že co lidí se tady vlastně vystřídalo a nikdo to sem nepřinesl. To je no, jako to nevím, jestli to právě teďka trošku jako nezakřiknul, když to takhle veřejně propálil. Ano, nám se to zatím vyhlo, ale to fakt musím tady někde zaklepat, protože uh, to nechápu. Já si myslím, že na druhou stranu jsme jako všichni dospělí a zodpovědní a asi to tak zatím jako funguje. Samozřejmě, tak dezinfekce tady jsou, dá se točit i v rouškách případně, nebo i ty rozestupy, které tady máme, tak jsou poměrně velký, uh, ale i tak se tady samozřejmě střídají lidé a uh, lidé jsou přenašiči, takže nám se to zatím vyhýbá. A teďka bych se, Petře, chtěl zeptat, v čem vidíš vlastně zásadní jako rozdíl, když jsi začal vydávat třeba Buduj značku, ten první díl, hmm. proti tomu dnešku. Změnil se ten směr toho podcastového světa? Uh, to je velmi dobrý dotaz, protože ten směr se mění každému tvůrci vlastně, nebo měl by se měnit každému tvůrci. Uh, ono, uh, ten podcastový svět se úplně zase tolik nemění tak rychle, aby na to bylo nutné třeba, dejme tomu, na bázi nějakých měsíců nebo let reagovat nějak drasticky, ale co se mění je třeba ta, ta vize, se kterou, se kterou ty do toho podcastu třeba vstupuješ, protože když já jsem začínal to budu značku, tak mým cílem opravdu bylo dělat marketingový podcast. Chtěl jsem se sem zvát lidi z marketingu, lidi, kteří mají co říct k propagaci, a vlastně se od nich tak jako nachytřovat a cílem bylo to jejich know-how tak jako získat vlastně a přisvojit si ho. Ale to se ukázalo jako naprosto lichá myšlenka, protože tyhle ty epizody, když jsem to potom vyhodnocoval z hlediska feedbacku lidí a tak, tyhle ty epizody měly v podstatě nejmenší zásah ze všech, což mě ukázalo, že marketingový podcast je fajn, ale já ho třeba neumím dělat nebo ho nedělám tak, tak jak my si ty lidi jako takový vyžadovali, takže se z toho stal prostě biznisový podcast. Hmm. Takže marketingový podcast nedělat nebo? Neznamená to marketingový podcast nedělat, ale ty, ty, ty cíle, které já jsem od toho podcastu měl, já jsem chtěl opravdu nějaký biznisový výsledky z toho, tak ty nepřicházely, protože je to publikum, který já jsem tam měl na sebe navázaný, který tam vlastně vzniklo organicky, tak to ten, to nechtělo slyšet marketingový témata. A i, i tam je vlastně promiň, teda jenom potřeba tohleto právě nějakým způsobem odhadnout. A, a když ten podcast tvoříte, tak je dost možný, že vás to nakonec zavede trochu někam jinam, než jste se třeba na začátku usmysleli. Tak to můžu podepsat, to je u mě přesně. A ty si řek nějaký market nebo biznisové cíle toho podcastu. Jak to vlastně měřit? Co je biznisový cíl? Nebo když jsem teda tvůrce podcastu, co bych si měl, jaký bych si měl nastavit očekávání od toho podcastu, a když to třeba nemá prvních 5, 6, 7 epizod jako výsledky, hmm. tak má smysl v tom vůbec pokračovat a jak správně nastavit teda ty cíle biznisový? Ty byznysové cíle by se měly měřit opravdu tím, kolik se ti povedlo na základě toho podcastu vytvořit obchodu. A pokud se ti tohle nedaří, a je jedno, jaký jsou čísla, jaká je poslechovost, Uh, tak, je tam, tak je tam samozřejmě něco, něco špatně. Uh, a pak je potřeba se na to teda samozřejmě podívat. Ty biznesové výsledky pro mě byly opravdu takové, já jsem to nastavil tím způsobem a není to nic nového. tohle to jsou opravdu metody, které jsou vyzkoušeny už zase za zahraničí, že ten podcast vám otevírá dveře. Ten podcast je schopný dostat ke stolu lidi, ke kterým byste se normálně nedostali. Tohle mě se třeba dařilo, aniž bych měl venku víc než 10 epizod, dejme tomu, už, se, hmm. už vlastně byl zájem od lidí sem, sem, do toho podcastu chodit. No a tyhle ty lidi potom se třeba můžou stát vašima klientama. To je vlastně první hmm. věc, jak z toho podcastu, jak z toho podcastu udělat, udělat nějaký, jako, nějaký biznisový výsledek ten druhý nějaký způsob, který potom tam může být, tak je nějaký samozřejmě pozvolný budování značky, tvoření komunity, který kterými na to taky mělo být navázaný. To už je nějaký dlouhodobější cíl, kde už samozřejmě ty čísla nějakým způsobem vyhodnocuješ, vyhodnocuješ ale zase nejenom to, že prostě tu tvoji epizodu si poslechlo x lidí, což je hezký, ale vyhodnocuješ i to, jak na tu epizodu ty lidi jednotliví reagují, že se ti vlastně ta komunita hmm. nějakým způsobem povedlo se jí třeba aktivizovat v tom, že když vyšel, když vyjde nějaký díl, který je zajímá, tak ti to napíšou, nebo ti opravdu, nebo opravdu se ti dostává zpětný vazby v tom smyslu, že uh, ti lidi řeknou, že se jim to prostě líbí, to, co děláš, že najednou hmm. to ví, že to děláš. Hmm. A je teda zásadní ta, ta poslechovost toho podcastu, nebo bych se měl koukat teda i na jiný parametry, který si teďka zmínil? No pokud máš biznisový cíl s tím podcastem, což většina firm samozřejmě má, většina podnikatelů, tak to číslo té to číslo poslechovosti není to hlavní, co určuje úspěch toho podcastu. To hlavní opravdu je, jestli ten podcast dokázal zaujmout ty lidi natolik dokázal si je přesvědčit natolik, že ti prostě dají nějaký svůj biznis, mm. že, že, s tebou budou ochotní třeba na něčem potom spolupracovat. Což samozřejmě potom ale je nutné, aby i ty si měl nějaký obchodní zkušenosti, aby si dokázal vlastně z těchto těch lidí potom vytvořit, vytvořit, zákazníky. Takže ten podcast ti dokáže otevřít dveře, ale neuzavře za tebe obchod. Potom samozřejmě se můžeš, se můžeš koukat i na nějaké na nějaký výsledky poslechovosti, můžeš se koukat na to, jak velký dopad ten, ten podcast má, ale uh, zase uh, od tohohle jsou podle mě videa. Uh, mm. Ten podcast uh, jako takový je prostě komorní formát, kde ty, se do, kde ty lidi, který máš, tak můžeš k ním promluvat s nějakým jako velmi zacíleným tématem, nějakým, který není třeba mainstreamový, a víš, že ty lidi si to, že si to poslechnou, protože jsou docela loajální v, uh, v tom poslechu. Takže. Koukat na, to, koukat na to z hlediska jenom čísel mi přijde, uh, přijde krátkozraký v tomto případě. A teď jsi mi nahral na, na další otázku. Audio nebo video dneska? Hmm. Uh, no, zase záleží hrozně, <laughs> protože záleží, jaký máš očekávání. Uh, já si myslím, že, a my to vlastně tady potvrzujeme v tomhle podcastu, uh, že oboje, uh, protože se to hezky doplňuje. Ty můžeš tvořit podcast, můžeš tvořit podcastový kanál, stejně tak, jako můžeš tvořit YouTubeový kanál, kde budeš zase tvořit trochu jiný obsah, který zase si najde trochu jiný obecenstvo a bude bude zacílený trochu jinak. Je potřeba prostě vědět, že ten podcast je většinou delší, protože jdeme víc do hloubky. Opravdu si s tím člověkem většinou povídáš fakt na témata, který by si na videu nestihl otevřít, protože tam. Ta, ta míra toho, co všechno jsou lidi schopní vydržet vlastně, nebo jak dlouho jsou schopní vydržet na to video, koukat je prostě mnohem menší. Podcast, protože si ho můžou poslechnout uh, v autě, při sekání trávy, prostě při jakýkoliv činnosti jiný, tak uh, jsou potom ochotní u toho, u toho vydržet taky díl uh, a prostě si počkat na nějaký aha moment. A Petře, teď bych se chtěl zeptat k tvé osobě, když než jsi založil firmu, tak jsi byl freelancer. Jak Velká to byla změna pro tebe z toho freelancera přejít na majitele nebo spolumajitele firmy s Filipem? Je to změna, která byla větší, než jsem dokázal pochopit, protože já jsem se to vůbec neuvědomoval, což je jeden třeba z důvodu, proč jsme možná u toho vydrželi, u toho podnikání. Já jsem se v podstatě prvních několik měsíců opravdu vůbec neuvědomoval, že by podnikání bylo v něčem jiný, než než vlastně podnikání na volný noze, než být klasický OSVČ freelancer. Uh, jenom jsem si myslel, že to je prostě z, z v jiných číslech třeba, nebo že, nebo že kolem tebe je víc lidí, ale že jinak to je vlastně jako v podstatě úplně to stejný. No a tohleto uvažování mě v těch úplných začátcích přivedlo skoro až k bankrotu, protože je to, byla to jedna z nejdůležitějších věcí, kterou se člověk podle mě musí uvědomit, že už není to, co býval, řekněme, ta, ta jeho identita zpětá, s tím, u mě to bylo freelancer, může to být ale i zaměstnanec, to je vlastně jedno, už není a teď najednou ten člověk má na starosti firmu, o kterou se musí starat úplně jinak a i to, co se od něj očekává, tak je vlastně úplně jiný. Já jsem se to učil v podstatě jenom chybama, jenom tím, že, jenom tím, že jsme to nejdřív, nebo já teda, že jsem to pokazil a pak jsem to musel teda ještě jako jedno, složitě napravovat kolikrát, tak to bylo vlastně jediný. Než jsem vůbec pochopil třeba smysl cash flow, což je něco, na čem vlastně každá firma žije, tak mi to zabralo několik měsíců a několikrát jsme se dostali velice nebezpečně blízko k nule. Hmm. A ty si zmínil ty chyby a mě by teďka zajímalo nějaké tvoje chyby, které si uvědomíš. třeba na tom začátku, co jsi udělal hmm. a pak dneska můžeme říct nějaký úspěch, na který seš fakt pišný, že se vám s firmou povedlo. No největší největší chyby. <laughs> fakt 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 obrovské množství, ale to, co mě to, co mě napadá, je tak taková jako krátkozrakost. Já jsem si říkal, že Uh, no tak ježíš, tak máme jako firmu, no, tak ono se to, ono se to nějak jako ty účty se nějak jako zaplatí. Já jsem vůbec nepřemýšlel nad tím, že si vlastně musíme na ty, na ty účty nebo na ty náklady vydělat. Já jsem vůbec nedokázal pochopit ten rozměr slova náklad a co to znamená, že každá firma má nějaký režijní náklady, uh, který, který uh, jsou prostě daný a na který se musí vydělat, aby nebyla prostě už jenom z podstaty věci v mínusu. A my jsme je naštěstí, to možná bylo to, co nás zachránilo, my jsme je naštěstí na začátku to měli postavený tak, že ty režijní náklady byly velmi malý, že to bylo, že to bylo fakt pár tisíc a, a měsíčně. Takže i když se to potom sečetlo, tak, tak to furt nebyla taková velká částka, která by se nedala dorovnat. A, takže tohle pro mě byla, pro mě byla asi, asi největší, největší chyba. To, že uh, já, jsem, já jsem si vůbec nedokázal uvědomit, to, že, nějak, že, firma má náklady, o kterých se člověk musí starat, protože jsem právě žil v tom, uh, v tom stylu toho freelancera třeba, uh, který se vlastně stará jenom o vlastní náklady. Tak jsem to, tak jsem to měl. Uh, tady, to je samozřejmě, tady to je samozřejmě úplně jiný. Uh, no a potom, co se týče, co se týče třeba uh, nějakého úspěchu, Myslím si, že už jenom to, že se nám, že se nám povedlo i na základě těchto chyb všech přežít, tak je jeden úspěch. Další úspěch další úspěch může být to, že se, nám, že se nám opravdu povedlo se nechci říct stabilizovat, to jsem říkal, že, že ještě pořád probíhá, ale, ale to, že se nám vlastně povedlo vůbec jenom přemýšlet o tom, že můžeme otevřít třeba další studio, což teďka se bude dít v Brně, nebo možná ve chvíli, kdy tenhle podcast vyjde, tak už to studio bude hotový. Už jenom to, že můžeme přemýšlet nad tím, že vůbec tu firmu transformujeme, že. Že, že vezmeme do té firmy dalšího vlastně investora svým způsobem, a bytě v roli druhý nebo dalšího společníka, a tak to jsou věci, které potom vzali tak rychle zpátky. že já jsem si ani nestihl uvědomit, že to jsou vlastně úspěchy, které nějak hmm. jako legitimizují to podnikání v tom smyslu, že teď už jste asi pravděpodobně opravdu na té scéně etablovaný. Hmm. A ty si vlastně zmínil, že jste přivzali dalšího společníka, investora a založili jste mediální vydavatelství. Co chystáte? No, v rámci mediálního vydavatelství se bude pracovat s reklamním prostorem v podcastech, protože to si myslím, že je pole neorané v tomto případě tady u nás v republice a že by to chtělo tomu dát nějaký řád. Takže se budeme snažit do jednotlivých podcastů vkládat reklamní obsah, protože zase z mnoha průzkumů vychází, a nejsou bohužel teda z České republiky, ale jsou za zahraničí, že na reklamu v podcastech se lidi koukají docela dobře, že nechci říct, že ji tam úplně chtějí slyšet, to samozřejmě nikdo moc nechce slyšet reklamu, ale v těch podcastech opravdu ty lidi tím, jak jsou loajálnější, tak celkově jsou zároveň i tak jako příchylnější k tomu dělat to, co se v té podcastové reklamě řekne, což je zase opět ojedinělý model. Na YouTube tě každá reklama samozřejmě extrémně otravuje. V podcastu to zatím tímhletím způsobem nefunguje, Bůh se to třeba fungovat i bude. Uh, my chceme do, toho, do, těch podcastů dát opravdu nějaký kvalitní reklamní model, tak aby byli spokojený jak ty tvůrci těch podcastů, tak potom ty zadavatelé reklamy a budeme pracovat i s, tím, uh, i s těma našima podcasterama, který hmm. tady, který tady jsou. A jak vnímáš ten názor, že někteří lidé říkají, že právě tam reklama jako nepatří a že je to otravuje hmm. a že kvalitní podcast by měl být bez reklamy. No tam je potřeba si uvědomit, že kvalitní podcast nevznikne, pokud ty tvůrci tomu nebudou věnovat čas a ten, ten čas se bohužel musí platit a, a může se platit mnoha způsoby ten čas, buď na bázi třeba nějakého předplatného, což funguje, takhle funguje třeba Netflix, jako nějaký jako video on demand, a audio tímhletím způsobem, jakoby audio podcasty tímhletím způsobem nefungují. To prostředí, tak jak je nastavený toho poslechu, toho podcastu, tak není nastavený tak, aby, aby tam byl nějaký třeba předplatitelský model. To neříkám, že se to nezmění. Ono už teďka se objevují hlasy k tomu, že se to měnit pravděpodobně třeba do dalších let bude. Ale zatím, a Bůh ví, kdy to přijde samozřejmě k nám do České republiky. Zatím to je tak, že ty tvůrci z toho nic ne nemají z té uh, tvorby toho podcastu. Ani od těch platform, jako je Spotify nebo Apple Podcast, uh, ani od, ani od jiných vlastně. Takže se musí nějak zařídit sami. Uh, no a s tímhle tím jim chceme pomoct. Proto si myslím, že ta reklama má smysl. Samozřejmě musí to být reklama, která je, která je uh, nějakým způsobem spojená s tou vizí toho podcastu, takže to nemůže být úplně mimo. A to zase ten podcast dovoluje. Um, jinými slovy, vždycky ta reklama bude asi samozřejmě uh, vadit. Ale my chceme, a v těch pod, ty podcasty to umožňují, uh, aby vadila co možná nejméně, a naopak, abyste se díky ní dozvěděli o věcech, který, uh, o kterých byste se třeba jinak nedozvěděli. Já jsem se takhle například dozvěděl skrze podcastovou reklamu aplikace Blinkist, kterou do dneška používám, která mi přijde naprosto super a která vlastně dělá kví výtažky z knih. Hmm. A ty jsi zmínil placený podcast, možná nějaký budoucí směr. Hmm. Myslím, že je reálný dneska už v České republice, by některé kvalitní podcasty byly placené? Myslím si, že zatím ještě ne, protože my si teprve zvykáme na tuhle tu klasickou reklamu. I ta je tady v podstatě v plenkách. Placený podcast je, je, je vlastně platforma, kterou nějakým způsobem teď testují v Americe, s objevují se tam společnosti, které ten placený model zkoušejí. Ale na druhou stranu, pokud tady máš, pokud tady máš hráče jako je Spotify nebo, nebo Apple Podcast, tak a ty to mají zadarmo, tak jakákoliv další firma, která přijde s tím, že dělají aplikaci, která je placená, tak má, má to prostě velmi těžký a taky se to tak zatím ukazuje. Co se týče, co se týče těch platform, který umožňují právě tenhle ten placený poslech, třeba Stitcher, nebo respektive Stitcher Premium, tak kde dáváš 5 dolarů, myslím měsíčně za to, aby si poslouchali jejich podcasty, tak ta aplikace zatím nefunguje zdaleka hmm. tak, jak by si tvůrci představovali. Hmm. A teď mě napadá ještě otázka na tvůj podcast první. Buduj značku. Ty to vybudoval od nuly, dneska už má poměrně vysokou kvalitu a patří mezi ty nejvíce poslouchané v tom biznisovém prostředí. Jak těžké podle tebe dneska je ten podcast vybudovat a budovat ten brand toho podcastu? No je to čím dál těžší. To, jak jsme se bavili zase, že jo, když, když, jsme to zkoušeli, ať už já nebo ty, protože už to taky děláme oba dva docela, docela, dlouho, tak jsme se oba dva řekli to stejný a to je, že před, škoda, že jsme nezačali před půl rokem. A tohle to se dá říct i teď, akorát ne před půl rokem, ale před rokem. Hmm. ono je to v podstatě mnohem složitější a bude to čím dál tím složitější. vlastně prorazit jenom na základě třeba toho organického obsahu. Právě z toho důvodu, že to zkouší čím dál tím víc lidí, bude to zkoušet čím dál tím víc lidí i firem. V podstatě se podle mě dostaneme do fáze, kdy podcast opravdu nahradí blog, Ten klasický blog, co, co byly firmy naučený se psát vlastně v, na webových stránkách. A, tak ten podcast toho nahradí velmi pravděpodobně. A, a bude v podstatě, bude se možná, nebo velmi pravděpodobně se bude opakovat to, co se děje v západním světě, nebo třeba v Americe, kde dneska, pokud se ten podcaster nespojí s nějakou už třeba produkční společností, nebo s nějakou vydavatelskou společností, která mu zajistí třeba nějaký, nějaký, nějaký pole působnosti, tak s tím podcastem velmi těžko prorazí na vlastní hmm. pěst. Podobně jako s youtubeovým kanálem, hmm. už to je taky velmi těžký prorazit hmm. na vlastní pěst. Hmm. A teďka se teďka pojďme. Pojďme říct nějakou radu začínajícím tvůrcům toho podcastu. Když bych byl člověk, který si řekne: Zítra začnu vydávat podcasty, začnu tvořit nějaký obsah, co by měly být ty první kroky, které bych měl jako ten budoucí tvůrce udělat podle tebe? No, dneska už bych radil něco jiného než před, tím, před těma dvěma rokama. Dneska by měl ten člověk primárně si to nejdřív vyzkoušet, jestli, to ten, jestli ta platforma je pro něj. Uh, protože jsou samozřejmě lidi, kteří mají mluvený projev dobrý, jsou lidi, kteří ho mají dobrý a, a je potřeba na něm pracovat, a pak jsou lidi, bohužel, kteří ten mluvený projev třeba dobrý tolik nemají a jenom na základě toho potom prostě nejsou schopní třeba tu cílovou skupinu oslovit, byť jsou uh, opravdu vědomostma nabitý, řekněme, a mají co předat. Uh, takže to je první věc, kterou bych se vyzkoušel, zeptal bych se okolí uh, na to, jak by se tvářili, kdybych si udělal svůj vlastní podcast. Podle nějakých reakcí, které by, který bych dostal, tak bych navnímal, jak by to pravděpodobně mělo vypadat, co by od toho chtěli, a, a pak bych to zkusil začít tvořit. A, nevadí, že to ten člověk bude tvořit sám, že to bude dělat, řekněme, na klíně. A, ono důležité tady v tom je, si to především vyzkoušet a nekoukat na hlavně na ty čísla poslechovosti v prvních několika měsících, protože a, to člověka může velmi jednoduše demotivovat a o to tady úplně nejde. Tady jde o to držet nějakou konzistenci. Zlepšovat se může vždycky, nakoupit novou techniku nebo přijít takhle do studia, do vědovatelství a dělat to s náma, tak může vždycky. Tam jde o to, aby měl nějakou zpětnou vazbu od lidí, že to je správná cesta. Hmm. A v čem podle tebe ty tvůrci, když začínají, dělají nejčastější chyby nebo největší možná? Ve struktuře toho, toho, toho obsahu. Uh, to je asi největší chyba, kterou já vnímám a proč třeba proč třeba spoustu podcastů nemůžu poslouchat, protože uh, ty podcasty by měly být primárně o posluchači. Uh, o tom, aby on se dozvěděl nějaký zajímavý informace, aby ten posluchač opravdu si z toho něco odnesl, protože když už investuje třeba 40 minut do toho, aby poslouchal ten podcast, tak uh, mu to musí něco prostě dát. A pokud se prvních 10 nebo 15 minut dozví jenom to, co měli, uh, co měli uh, ty tvůrci toho podcastu včera k večeři a jak se má a jaká byla cesta, Uh, tak uh, to pro mě není žádná hodnotná informace. Ani ve chvíli, kdy se chci třeba bavit, tak to není úplně hodnotná informace. Uh, a to mi přijde jako největší škoda vlastně většiny podcastů a největší chyba těch podcastů, že uh, vlastně to vlastní ego toho podcastera uh, mu stojí v cestě, aby produkoval kvalitní obsah. Protože uh -huh. spousta lidí se samozřejmě rádo poslouchá ve chvíli, kdy začneš mluvit na mikrofon, tak co si budeme vyprávět, je to celkem návyková věc. A pokud tomu propadneš tím způsobem, že ti chybí nějaká sebereflexe, tak to děláš až příliš o sobě, ten podcast a málo o lidech, a to je vždycky špatně. Hmm. A Petře, posloucháš dneska vůbec nějaké jako jiné podcasty než, než ty svoje nebo než ty své? Tady by se mohl vydává... říct ten tvůj, samozřejmě. Ne, že? Ne, ne, to jsem to nemyslel, <laughs> ale protože dneska vydáváte 70 přes 70 podcastů, jestli na to máš vůbec vlastně energii to posloucháš? <laughs> Přiznám se, že moc ne, protože tím, jak já jsem, jak já jsem uh, u uh, vlastně úplně jiných věcí, co se týče toho podcastu, já na to koukám ne z, hlediska, ne z hlediska toho, že to poslouchám, ale z hlediska toho, že to domlouvám nebo že to připravuju, mm. uh, ty podcasty třeba s dalšíma, tak uh, už se nedostanu tolik k tomu poslechu jako takovýmu a kolikrát na ní ani mm. nemám teda úplně energie a sílu, mm. se přiznám. Uh, což ale neznamená, že mě mluvení slovo nebaví, to není pravda, mm. baví mě velmi. Uh, hodně se inspiruju v amerických podcastech, to stále platí, a tam se snažím taky hledat, hledat, nějakou potom inspiraci pro to, jak to dělat, jak to dělat tady u nás, protože ten americký trh je v tuhleto chvíli několik let před náma a tak se ho tady zkoušíme nebo tak ho tady zkoušíme prostě dohnat. Já si ti můžu doplnit, já tohle můžu podepsat, protože když jsem začínal, tak jsem taky jako se snažil poslouchat co nejvíc podcastů, to šlo. A čem člověk to dělá díl, vydává, já mám jeden podcast vedle toho, takže fakt ty energie na to vydávání je hodně, ano. tak dneska nemám moc energie na ten poslech. Teď se mi někdo ptal, jaký podcasty mám jako oblíbený, tak se musím řekl, že nevím, hmm. protože fakt dneska jako je tolik neposlouchám, no už. Ano, no, ono je to podobné, jako když herci nekoukají na svoje filmy. Neznamená to úplně, že jsou špatní herci. A teď bych se chtěl zeptat ještě, kam si myslíš, že se bude vyvět ten trh toho, podcastu jako, jako celý, hmm. vlastně jako odvětví toho? Bude, uh, budou se dít v podstatě dvě věci, podle mě. Uh, bude se čím dál tím skv víc zkvalitňovat vlastně nějaká metrika toho uh, vyhodnocování reklamy jako takový v těch podcastech. To už je teďka patrný v nějakém dynamickém vkládání těch reklam uh, a v tom, jak se s nimi vlastně pracuje. Opět se teda bavíme o americkém trhu primárně, tady u nás to úplně nefunguje. Uh, a bude se dít to, že, a už se to děje, uh, že ty velký hráči, co jsou dneska zase Spotify a Apple, uh, začne do toho promluvat výrazně Google Podcast a Amazon, Uh, tak uh, tyhle ty velký hráči si mezi sebou budou chtít rozebrat velký celebrity a budou chtít jim nabízet exkluzivní smlouvy, aby tvořili jenom pro tu jejich platformu. Tohle, uh, tohle je patrný uh, třeba u Netflixu, že jo, opět, který to dělá velmi, velmi, podobně, nebo streamovací platformy video, videa, Spotify je v tomto směru průkopníkem u podcastů, protože to asi zaregistrovalo většina lidí, co se kolem podcastů uh, motají, že Spotify podepsal za obrovský prachy Joe Rogana, což je jeden z těch opravdu největších průkopníků podcastů na světě. Uh, podepsali, podepsali dokonce uh, ten pár, že jo, královský, Megan a Harry, si to říkám správně, uh, podepsali uh, Obamovi, vlastně tohle, co jsou nějaký tři velký, tři velký, podpisy, který Spotify udělalo a udělalo to z toho důvodu, aby právě se zajistilo posluchačskou základnu, uh, že ty podcasty těchto těch velkých celebrit budou poslouchat právě na tý jejich platformě a nikde jinde. Mm -hmm. uh, dá se očekávat, že tohle to bude kopírovat Apple Podcast nebo Apple, a dá se očekávat, že podobný podobný směr nabere třeba i Amazon, a uvidíme, jak se k tomu zachová Google. Hmm. A Petře, teď bych se chtěl zeptat ještě na jednu věc. Ty máš YouTube kanál, kde máš projekt Sleduj cestu, kde natáčíš videa a ukazuješ lidem tvoji cestu k vybudování 100 milionové firmy. Hmm. Tak by mi zajímalo, jak jsi daleko. <laughs> no, minimálně to, že se nám povedlo, povedlo udělat transformaci těch firm, tak aby se to dalo opravdu, aby se. No aby se tyhle částky opravdu dalo docílit, uh, tak to to považuji za nějaký za nějaký zásadní krok. My, když se uh, dostaneme když se dostanem, když se dostanem uh, obratově uh, na řekněme nižší uh, celkově teďka myslím celý skupiny uh, nižší desítky milionů, tak to bude tak to bude úspěch uh, a tam je zase, tam je pro mě extrémně důležité to, že se nám že se nám povedlo tu transformaci nějakým způsobem dokončit teďka. Takže Teď si myslím, že teprve můžu konečně vykročit na cestu toho, co, co vlastně je ten marketingový takový tahák toho, toho Sleduj cestu, to znamená vybudování nějaký 100 mm. milionový firmy. A ty si v předešlý otázce zmínil vlastně Spotify, Apple Podcast. Která platforma? Pro mě? Pro tebe. Uh, pro mě je to Apple Podcast. Já jsem vždycky poslouchal přes Apple Podcast, uh, protože to tam je prostě na tom Apple předinstalovaný a jsem přes to poslouchal hudbu, takže ty podcasty já jedu primárně tam. A když bys to měl vzít jako celek globální, tak která platforma podle tebe má jakoby možnost toho většího rozvoje? No tam se teďka odehrávají teda ohromné bitvy, protože Spotify a Apple jdou opravdu proti sobě teďka hodně. Je to, celkem, je to celkem dost znát. Spotify je progresivnější v tomto případě, teda investuje do toho mnohem víc peněz. Vypadá to, že má i celkem jako jasnější koncepci než Apple v tuhle chvíli, ale tím, jak se tam pohybujeme na opravdu strašně vysokých částkách, tak to se kdykoliv může změnit a ty karty se můžou otočit. Takže teď bych řekl, že v tuhle chvíli, kdy to natáčíme, tak Spotify má trochu navrh, ale to se, jak říkám, fakt může změnit. A jedna z posledních otázek, když nepracuješ nebo nejsi ve studiu. Hmm. Jak trávíš volný čas. A máš vůbec <laughs> volný čas. <laughs> Moc ne. Dneska já jsem to redukoval trochu ten čas ve studiu, protože když jsme tu firmu budovali, tak já jsem tady opravdu reálně skoro spal. Byl jsem tady o víkendech v podstatě furt. Dneska už se snažím dodržovat aspoň to, že o víkendu nepracuju z kanceláře, ale z domova, částečně. A když je volný čas, tak jsou to primárně primárně asi knihy a čtení a sport. Hmm. No. Je fakt, že fotbal mi zakázali, takže ten hrát teďka nemůžeme na té naší pralesní úrovni ale uh, těším se, že třeba pes jednou spadne opravdu tak nízko, že zase vyběhne na hřiště. Úplně poslední otázka na závěr. Plány do budoucna s celým, s, s, se všema firmama. No, uh, tady by bylo samozřejmě super uh, to vybudovat do fáze, kdy my budeme mít takovou infrastrukturu, že budeme úplně nejlepší na trhu že se nikomu, že se nikomu jinému sem úplně nebude moc chtít, ale já si myslím, že přijde doba, kdy, uh, kdy sem do České republiky přijdou třeba nějaký mnohem větší nadnárodní hráči v oblasti, v oblasti podcastové produkce, no a pak se s nima spojit by bylo naprosto nádherný. Petře, moc děkuji za rozhovor a díky ještě jednou. Děkuji. Dámy a pánové, poslechli jste si další díl podcastu Podnikatelská mysl. Pokud se vám líbil, nezapomeňte nás ohodnotit a přihlásit se k odběru na Apple Podcast, Google Podcast nebo Spotify. Můžete mě také sledovat nově na našem YouTube kanále Jan Sušanka. Děkuji. Přemýšlíte, jak investovat v současné době a ochránit tak svůj majetek? Je právě teď vhodná doba k investování nebo je lepší držet peníze na hotovosti, takzvaně pod polštářem? Na tyto otázky budeme odpovídat každý měsíc v našem novém pořadu, kde se dozvíte aktuální vývoj na finančních trzích. Zejména se budeme věnovat příležitostem, které současný finanční trh nabízí a také tomu, jak ochránit váš majetek a vyhnout se tak možným rizikům, které by mohly vaše investice zhatit. Pokud vás toto zaujalo, dejte odběr YouTubeovému kanálu Jancu Šánka. Těším se na viděnou.